které bychom si psali na ministerstvu vnitra. Ve značkových hadrech a ještě drze si jdou na sociální dávky. Já je nechci dotovat. Já chci dotovat, já budu platit daně, ale na úkor našim lidem, naši důchodci tady postavili paneláky, kde dneska všichni bydlí. Pane Rakušane, jak dlouho je chcete dotovat? Mě zajímá. A jestli jste podepsal pandemickou smlouvu, to mě zajímá taky. Protože jsem odolala očkování za Babiše, odolala jsem očkování já nevím komu a nedonutí mě stejně nikdo. Tak já začnu tou druhou otázkou. Žádnou pandemickou smlouvu jsem nepodepsal. Dobře. Já sám, a protože jsme si řekli, že si tady budeme říkat věci, které si myslíme a věříme jim, tak já nebudu uhýbat v žádných otázkách, a to ani v otázce očkování, ani v otázce Ukrajiny. Tak otázce očkování, já sám jsem se třikrát nechal očkovat, mám rodiče, kterým je nad 75, nechali se také očkovat a z mého pohledu jim to zachránilo život, takže já to. Takže budeme to brát, že 92. rok, víte, co se stalo? Je to neplatný, takže jsme pořád Československo. Můžete říct ano, ne? Ne. Chyba, takže lžete, nevadí. Ne. A já jsem z iniciativy 105G.cz a první moje otázka je, znáte pojmy psychologické operace nebo takzvané neurologické války? Ano, ne, odpověď. Ne. Dobře. Myslíte si, že je možné měnit a ovládat myšlení člověka nebo velké skupiny lidí na dálku pomocí bezdrátových telekomunikačních zařízení nebo pomocí neurologických zbraní zřízenou energií? Ano, ne. Ne. Myslíte si, že ovládání lidí na dálku pomocí bezdrátových telekomunikačních zařízení probíhalo a probíhá v Československu a na území České republiky? Myslím si, že ne, a možná bych byl rád, kdybychom předali mikrofony do sály, ne, já to protože dokončím, tyhle otázky, pane, asi nejsou jako úplně zajímavé. Víte, že program MK Ultra měl jeden z cílů ovládání a programování lidí, který byl veden 80 institucemi, včetně 44 univerzit, byl v nemocnicích a ve vězních a ve farmaceutických společnostech v USA? Ano, já, ne? Já bych vám chtěl teď upřímně odpovědět. Můžu chviličku, jenom ano. Jednu věc. Já vám vůbec nerozumím. Dobře. Takže já bych... Zatajování negativních účinků bezdrátové technologie na lidské zdraví a psychiku před širokou veřejností? No, ano, ne? Já nevím, já si myslím, že není zdravý mít mobil pod polštářem, to říkám svým dětem. Víte o Freyho efektu, který je znám jako mikrovlnné slyšení? Ano, ne? Ne, a já už bych opravdu Víte předal mikrofon. Víte o pojmu signální inteligence a o masovém použití signální inteligence ve zpravodajských a vojenských službách? Ano, ne? Ne. Je to trochu Víte jako výslech, připadám se jako na výslechu. Pro sběr a analýzu dat? Ne. Víte o izraelském sledovacím programu a skupině Talpiot? Ne. Víte o technologii Palantir na sběr dat a sledování tak a konec, a tamhle poprosím pána otázku. Děkuji. Myslím si, že jste vyhrál v počtu otázek. Na Víte, že doktor Pesník v roce 95 zveřejnil studii o možném přímém přístupu ke každému lidskému mozku pomocí elektromagnetické indukce základních algoritmů? Ano, ne? Já bych vám jenom chtěl říct, že, myslíte, že nenosím k mikrovlnce alobalovou čepičku a ani když letí letadlo, ano, tak ne. Si neberu deštník. Tak to asi budou ty odpovědi na ty otázky. Děkuju.